Ahoj, tady Lucka, vítám vás u dalšího videa. Dneska začínáme tím, že jdeme na vlasy, protože s těmahle odrostama už se něco musí dělat. Naposledy jsem podle mě byla tak před 5 měsícema, což si myslím, že jako na to, že mám jako melíry, tak je to hodně málo. Takže dneska jdeme a chci mít jako víc blondětou, protože na svém vision boardu mám takovouhle blond, co bych chtěla. Jsem zvědavá, jak to dneska dopadne. Mám to být za půl hodinky, jinak dneska jsem ráno stihla už jogu. A bylo to úplně super, protože po dlouhé době jsem šla na 7.30 a nechtěla jsem mi teda stávat, ale hecla jsem to, šla jsem a bylo to top. Takže asi začnu zase znova chodit víc. Nicméně pojďte se mnou na ty vlásky. Tohle je můj outfitek, už jsem ready a teďka mi zazvonil pošťák a mám tady balíček, který si pak rozbalíme, protože jsou nádherný kryty na telefon, na který se úplně těším, protože ty designy jsou top, takže to si pak rozbalíme a já běžím. Jelikož se kadeřnictví nachází na Praze 1, tak jsem si dala krásnou procházku slunečnou Prahou, pěkně v centru a tady v tom kadeřnictví já už jsem jednou byla a barví tam L'Oréalem, takže úplně ideál, dám vám sem Instagram. Jdeme z toho udělat něco modnějšího teďka. Jak už jste na vision boardu viděli, tak ty vlasy tam byly hodně světlý a já jsem chtěla něco podobného. A aby jsme mi nezničili vlasy, tak jsme dávali slabší peroxid, který teda trošku trval díl, ale to vůbec nevadilo, já jsem měla čas. Dělali jsme klasický melíry, ale dali jsme jich hodně a do délek, abych to měla sjednocený. Pak už jsme dávali jenom takovej perličkovej přiliv, který už jsem teda jednou měla a ten finish byl moc hezký, takže jsem to chtěla znova. Ostříhali jsme vlásky a pak už jsme to hezky vyfoukali a tohle to je můj finální look. Ježiš, tak to mám takhle hezký vlasy. Jak můžete porovnat sami, vlasy jsou krásně vyživený, nezničili jsme je a ten lesk, no brutální. Jsem spokojená, nádherná blond, moc děkuju. Já už jsem dorazila od kadeřnice, vlastně jsem se takhle hezky sepla, mega se mi líbí vlastně, jak to mám střížený, úplnou radost mám. A pojďte si se mnou představit sponzora dnešního videa a to je Burga. Jsou to vlastně obaly na telefon, počítač, sluchátka, ale mají i diáře a různý věci, takže můžete mrknout na jejich e-shop. Každopádně uděláme si unboxing a já jsem se o tady těch krytech dozvěděla od mých kamarádek, protože je měli a já jsem se říkala, co to máte za kryty. A úplně hezký designy, jdeme se na to podívat. Začneme krytama na telefon, já tady mám dva druhy, jeden je Elite, ten je takovej měkčí a pak druhý ten je tvrdší, takže jdeme se podívat. První vám ukážu si ten Elite. Což je to takhle v hezký krabičce. Wow, a ty designy mají hrozně hezký. Mají až rok záruku, takže kdyby se vám s ním něco stalo, tak to prostě reklamujete, ale myslím si, že tady ani není, co by se vám s tím stalo. Další obál je tenhle ten Sherry Bomb, úplně krásný. Tady to je vlastně tvrdý, ale dá se to odendat. A máte normálně jenom černý kryt. Tohle je super, když se vám to třeba nehodí k outfitu, tak se to prostě jenom vyndáte a máte jenom černý obal. Pecka. Další, co tady mám, wow, tak na ten se těšila nejvíc, protože ten design mi přijde fakt úplně to. A jmenuje se Almond Latte. Zase je to ten způsob, že pod tím máte ten černý obal. Mimochodem, kdo má takovou tu kulatou nabíječku, jsou ty kryty i s tím, což je mega výhoda. Poslední tady mám taky ten Imperial, akorát je modro-béžový a je to zase ten sundavací. Takže tohle je rozdíl v těch modelech a já tady mám pak ještě obaly na sluchátka. Já mám takhle tyhle ty klasické AirPody a takhle se to jenom nacvakne a mělo by to krásně jít. Ještě vlastně máte takovýhle kolečko, že si to můžete třeba připnout buď na tašku nebo i na kalhoty se to dá připnout, to je úplně super a vypadá moc krásně, takže moc děkuji. No a pak jsem tam ještě viděla tyhle ty diáře a sešity s pevnýma deskama. Já jsem jeden vzala se, že jsem jí chtěla udělat radost a sobě jsem si vzala tenhle ten růžovej. A jak víte, snažím se psát nějaké věci, za které jsem vděčná a tak dále. Takže tohle bude můj nový sešit, do kterého si to budu psát. Já moc děkuju za zaslání a kdybyste si i vy něco takového chtěli pořídit, tak vám sem dám odkaz na Burga stránky. Já vám tady přidávám slovový kód MASLEX15, který je 15% a bude platit pouze na 50 z vás, takže doufám, že to stihnete, když se budete chtít koupit a já už teďka běžím na akcičku. Tak já utíkám na tuhletu Yves Saint Laurent akcičku. Mám tam být v 15.00, takže jdeme. Dress code Silver Shine and Pink Lover. Doufám, že to trefím tímhletím. Mám škytavku.
Já účest nechám takhle, jenom rozpadlej culíček a jdeme. Tak já už jdu na akci, zase nestíhám klasicky, protože jsem nevěděla, co jsem na sebe. Ale dneska už přiletí David, když přijdu z akce, tak už David bude doma. Takže se na ní strašně těším. Vůbec nechápu, jak jsem zvládla ten měsíc a půl bez něho. Bylo to náročný, ale už se vrací. Ježíš, ahoj. Doma nepotkáš jen tak papouška. Tahle Yves Saint Laurent akce se konala v Makeup Institutu a já jsem konečně měla možnost se podívat tam, protože vždycky chodím jenom okolo. A první jsem samozřejmě zavítala k jídlu, protože to jídlo bylo úplně nádherně nazdobený a vypadalo moc lákavě, takže jsem toho tam snědla podle mě nejvíc ze všech. Ale naštěstí mě podpořily holky, které si se mnou dali chlebíček a jako jediný jsme tam pořádně takhle jedli. Potom už jsme se vrhli na masterclass make-up artistů, který nám představovali vlastně novinky a jak je možný se s nima naučit a jak je použít vlastně a využít je efektivně, třeba i rtěnku, navíčka a tak dále. Já jsem se aspoň naučila nějaký věci, co jsem teda nevěděla, že vůbec můžu praktikovat, takže to bylo fakt super. No pak už jsme se šli znova jenom najíst a vyfotit, samozřejmě byl tam krásný fotokoutek. Make-up challenge. No to úplně není můj jako šálen kávy toto. Umíš se malovat pořádně? Já nevím, já jsem zvědavala, když... Jasné. Já jsem teda moc jako... Moc jsem toho tam nedala. Moc to neumím, holky. Zase děláme lifestyle, jo? Děláme lifestyle, my neděláme make-up. No teda. Teď vám to jde, holky. Wow. Jedna, dva. Tak máme taštičky, dárečky. A jdu domů. To světýlko? No toto je luxusní. Cítím léto. Cítím léto. Já jsem se vrátila z akce, chtěla jsem vám ukázat ten můj make-up, co jsem tam vytvořila. Dělala jsem si jenom řasenku a dala jsem si takhle, vidíte, mám ty víčka lesklý, tak tam jsem si dala lipstick a rtěnku. A dala jsem si vnitřní linku, moc to není vidět, ale nice. Samozřejmě jsem nevyhrála, protože tam byly samozřejmě talentovanější lidi. Ještě než přijde David z letiště, tak já jsem vyzkoušela, on to přiblížím. Tuhle tu novou Loveshine rtěnku, která je úplně krémová, nádherná, fakt jako krásně sedí. Úplně teďka asi můj favorite. Tak David tady bude za 20 minut, já teda pro něj vůbec nic nemám nachystanýho, ale říkala jsem, že prostě objednám nebo ho pozvu na nějakou super večeři, ať se pořádně nají. A těším se strašně moc, ani nejde jak. Každopádně miluju ten look, fakt. Celý den mám škytavku, tak doufám, že na mě myslí David. Jsem trapná, když vyhlížím z okna, z balkónu. Kdy přijede už. To je fakt hrozný, to je, kdybychom se viděli po roce a půl, to tak úplně holub. Holuby se tady perou naproti na stromě. Ach jo, tak kde je? Bliká auto, kde odbočuje. Co, je to on? Můžu jen bylo dělat jako měsíce, normálně. Já jsem říkala, že to je krok a půl. To je můj. Tohle strašně smrdím z toho letadla. Trošku smrdím, šír. Víčeš si zase zuby. Letadlo, víte? Kvára, rozpoňuješ, co to dělal. Jo. Jdu si pro auto, vzhledem k tomu, že už my jako víme, v jaký to bude barvě a rovnou s sebou bereme Jirku fotografa, tak musíš vybrat outfit, tak mě pojď oblíct. Jdu tě oblíc. Pojď mě oblíct, já nemám na to mozkovou kapacitu po tom letu. Já tomu nemůžu uvěřit normálně, že už si tady končím. A podívej se na ty vlasy. Před chvilkou ještě brečila, že tady není a teďka. Podívej se na ty vlasy šílenství. No, napište do komentáře, že se má ostříhat, protože au, já mám ten helix píchlej. Už mě zlomí ušenetka a pět minut a už se sere. To, jakou má barvu auto, se dozvíte u Davida ve videu, ale můžete si tipnout do komentáře. Každopádně my jsme si dali véču a šli jsme spát. No a mezi tím, co David spal, já jsem načerpala sluníčko na balkóně, potom jsem si napsala svoje věci, za které jsem vděčná, dala jsem si vitamíny, super greens. Stihla jsem ještě tuhletu meditaci, protože David mi přivez z Ameriky tyhle ty noise cancelling sluchátka, který jsem strašně chtěla. Měla jsem je tady napsaný na vision boardu a on se toho všiml, takže mi je koupil a teda game changer, fakt super, to odluční zvuku.
Tak jo, já jsem teďka v autě, jedu do fitka, máme trénink s Vicky, budeme pro vás točit video, jak jsme točili předtím, kde vlastně já jsem měla Vicky trénink, tak teďka pojede Vicky můj trénink. Bylo to spíš takový jako schyby, kliky, stojky, protahování, trošku, ať je to trošku něco jiného. Budeme to točit k ní na kanál, takže vám sem určitě potom dám odkaz do popisku, až to vyjde. Každopádně David ještě spí, takže já jsem využila toho, že spí a můžu právě si jít zacvičit. A bylo to úplně jiný to probuzení dneska s ním, když jsem se vždycky probouzá bez něj, tak to bylo náročný, takže dneska to bylo fakt krásný, mám nabitej den. Potom spolu půjdeme s Davidem na oběd a užijeme si čas spolu, takže se těším. Chápete to sluníčko? Už to tady je. Dneska mají 15 stupňů, to bude top. Už jsme tady ve fitku, točíme videjko. Tak já už jsem po workoutu doma a jdu tady s tím blázním, podívej, ukaž ty vlasy, jak máš dlouhý. Ne, právě, že já jsem si rychle vzal kšeltovku, aby to nešlo vidět. A jdeme na jídlo. Jak se ti líbí moje nová image s brýlemi? Taková sekretářka. Vypadám jak taková ta z příšerky SRO na té recepci. Jak měla ale ty... jsou hezký, ale já zároveň měla radši tam ty starší, kvůli tomu, že vypadá jak Joudová. Jak je Jouda šílený. A tyhle jsou hezčí. Jsou hezčí, no. Jsem naposledy měla tak na základce takovýhle obroučky. No máme vlastně oba dva takový joudovej look, že ty máš, vlastně ty ne, ty už nemáš joudový brýle, mám joudovou kšeltovku zase. To se mi líbí, David si schválně kupuje tyhle joudový. Já si nechám dlouhý vlasy, abych byla kešílený. Tak ty jsi sebou, jo, David dneska prostě nás vstával a já jsem si myslela, že bude spát třeba do jedný. A Frajer už byl běhat na kolik, 8 kilometrů? Počkej. Jo, mimochodem, ten půlmaraton, který jsem chtěla běžet, tady nebudu. A já ten flex tady taky jsem... Ale David ho poběží. Ale já jsem řekla, že ho poběžím s Kajou na Bali aspoň. Aspoň kousek. Yes, yes. Netrénovala jsem vůbec. Vlastně mám 16 dní do maratonu a chci prostě fakt jako... Dva dny trénink, volno a prostě fakt chci zaběhnout ten maraton jako v nějakým tempu. No a my už teďka jdeme na jídlo. To sluníčko si sebou přivez, to mám teda radost. Jo, ale to jsem přivezl. My všichni říkali, no, že tady bylo hnusně, že jsem se vrátil už v první jarní den. A kam jdeme? Na vietnamské jídlo! Včera jsme ho měli i k večeři, protože v Americe vietnamské jídlo tam, není. Já jsem žral jenom Mexiko, jenom tortilu se sýrem a s fazolema. Celou dobu, takže se úplně těším na rejži. Juchu, a nám otevřeli tady kousíček novou restauračku, takže David dá svůj taste test. Čau! Jdeš s náma, jo? No jasně. Tak jedeme. Jsem zvědavá teda, co řekneš. Já mám red curry. Ukaž. To je důležitý. No, tak to jsi magor. A dám si teďko normálně, jakože to nepřeháním, protože dlouho jsem tu siráčku nejedl teďko v Americe. Vlastně já jsem za celý 2 měsíce tohle neměl. To je dobře. A mamka má co zábytky? Po obědě jsme šli všichni na pedikúru. Navrch to teda David, což jsem byla docela překvapená, ale byli jsme rádi, protože jsme se s mamkou tak chtěli zajít a bylo to takový vtipný, jak jsme tam prostě byli všichni dohromady. My jsme akorát po jídle, šli jsme na nechty všichni a teďka jsem šla vyzvednout ještě kytičku kamarádce Natce, která má dneska oslavu narozenin, takže se tam dneska stavím. Utíkám na oslavičku. Dáreček. No. Donutila jsem Davida hrát Monopoly. Jo, kupuji si Vinohradskou. Ne! Dám do banky. Hrál jsem. Bankrot. Bankrot, totální bankrot. Ukaž jim to. 90 tisíc dlužím. Stoupla jsem na... Na hotel. Smetanovo nábřeží na hotel. Hajzl. Tak já už jsem ready spinkat, David se šel dát ještě sprchu a já už se jdu lehnout, jsem strašně unavená, už je 12 hodin a většinou chodím spát dřív, 10. Se 12 je na mě dost, takže jdu spát a uvidíme se zítra. Máme tady další ráno, David ještě spí, tak já jsem se vydala s holkama do fitka, jdu s Nikčou a s Anet. Takže já se těším, dáme si workoutík a pak si dáme snídaní. Dneska teda není moc hezky, prší. Já jsem měla v plánu se jít s Davidem projít, tak uvidíme, možná pojeme do sauny. Takže pojďte ještě strávit dnešek se mnou. Jak se mi to líbí, oblečená jak dresko, jak se mi to líbí.
právě po tréninku dneska. Jak se cítíš? Výborně se cítím. A ty, paní? A já musím to dát trošku, aby tam dobrý, cítím se dobře. Bylo to náročné. Hele, a teďka sluníčko, hele. 3, 2, 1. Krásný. Konečně. Ráno. No teda ráno pršilo, to bylo hrozný a teďka úplně sluníčko. Tak to má možná s dobrým výjde ta procházečka. Tak jsme šli na vajíčka do Esky, Nikče se dala párečky, klasika, Anetka, vajíčka, ňam. Tak nakonec je všechno úplně jinak, s Davidem jsme tady ještě dali hodinku střihu, do stříhla tady, já tady a pak si dáme nějaký film a budeme jenom ležet doma a dáme si Fortnite, si odpočineme a budeme si povídat, protože v té sauně by teďka bylo strašně lidí, protože je neděle a neděle večer je na saunu fakt jako hell, takže budeme doma. A do sauny budeme asi zítra. Každopádně tohle bylo všechno z dnešního vlogu. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli odejte like, komentář, odběr. Sledujte mě tady na Instagramu a víc se vidíme u dalšího videa. Čau!